Úsek Moravská brána 2 mezi Hranicemi a Ostravou se stane první částí připravované vysokorychlostní trati. Projektování úseku, který protne střední a severní Moravu, je tak v plném proudu. Celkově je to koncipováno tak, aby železniční trať co nejméně byla vidět, aby co nejméně ovlivnila krajinný ráz. My jsme se snažili na Moravské bráně 2 co nejvíce využít už té stávající dopravní stopy, která tam existuje, té dálnice D1. A ve velké části té trasy jdem v souběhu s touto dálnicí, aby jsme netvořili nějaký nový krajinný prvek. Spolupráce mezi ředitelstvím silnic a dálnic a správou železnic, právě pokud jde o trasování a koordinaci projektů dálnic a koridoru vysokorychlostní trati, byl krásně vidět na severní Moravě. Tady jsme prakticky s dálničními projekty hotovi a je na nich právě vidět přesně ty momenty a přesně ta místa, kde jsme při společném koordinačním plánování s vysokorychlostní tratí spolupracovali. Více než 20 km vedeme podél stávající dálnice a následujících 20 km vedeme podél stávající konvenční trati. Při plánování vysokorychlostní trati bylo ve hře několik variant. V rámci té studie proveditelnosti byla vybrána varianta, kterou dál zpracováváme. Je to varianta nazvaná vlastně sjezdy, což znamená, že ta vysokorychlostní trať je zapojená do stávajících stanic formou sjezdových kolejí. Jedna ta sjezdová kolej je zaústěná do Hranic, další sjezdová kolej je zaústěná do Vítkovic. Projekt takového rozsahu a náročnosti představuje pro projektanty jedinečnou výzvu. Tato generace projektantů má možnost vlastně se podílet na gigantickém projektu v oblasti železničních staveb. Vysokorychlostní trať má velice náročné požadavky na to trasování. Nemůžeme s tím hýbat jako s konvenční tratí, takže dochází vlastně ke křížení malých úhlech. Z toho vznikají velké inženýrské objekty a podobně. Mezi Hranicemi a Ostravou se nachází okolo 90 mostních objektů, dále méně než 20 propustků. Navíc si tato trať vyžádala ještě dalších 45 silničních objektů. Na té vysokorychlostní trati nemůžou být železniční přejezdy, tam musí být mimoúrovňový křížení formou nadjezdu nebo podjezdu. Čili mimo jiné benefitem pro ty občany je, že zrušíme ty přejezdy. A které konkrétní stavby poutají největší pozornost? Jako dominantní mosty bych uvedl asi dvojici estakád na začátku stavby u hranic na Moravě, kdy estakády o celkové délce zhruba 1,5 km překlenují široké údolí toku Udina a nadnárodní migrační biokoridor. V jednom místě u Jistebníka se kříží konvenční a vysokorychlostní trať přímo nad potokem, to znamená, že v tom místě vzniká vlastně takový dvoumostí, kde je ve spodní části potok, potom konvenční trať a úplně nahoře vysokorychlostní trať. Jsou tam třeba přestavby třech dálničních nadjezdů, je tam respektovaný požadavek ředitelství silnic a dálnic vlastně na podjezdnou výšku pro nadměrné náklady 5 metrů třeba. Krom toho třeba pak je tam ještě ekodukt neukletnýho, který my vlastně rozšiřujeme tak, aby ta zvěř mohla procházet přes tu vysokorychlostní trať. Nezbytnou součástí příprav vysokorychlostní trati je komunikace s obcemi, jejichž územím bude trať procházet. Právě tato jednání přinesla oproti původním plánům řadu změn ve prospěch obcí a jejich občanů. Největší úpravu projekt doznal v okolí Jistebníku, kde jsme původní návrh kompletně přepracovali. To technické řešení vlastně přehodilo pořadí vysokorychlostní a konvenční trati a to vedlo k přiblížení konvenční trati se zastávkou k obci a vysokorychlostní trati dál od obce. Vede to také k zachování jednoho z domů na nádraží. Musím pochválit nebo teda vyzvednout spolupráci s projektanty, kteří dělají na přípravě tohoto projektu, protože v té první fázi by se v obci Hladké Životice bouralo hodně rodinných domků. Po konzultaci s nimi opravdu uznali tento náš návrh a tu vysoce rychlostní trať přiblížili co jak nejvíce je možné k dálnici.